trošku nějaký úsměv tam hodně nějaký. Jenička nemá úsměv. Nový stán, čínská kopie, a to není úplně kopie, ale hodně inspirováno vlastně americkými stany. Tady taková kombinace zípeku a tím, že mají i ten vnitřní zip udělaný jinak, tak tartentu, prostě, ale tak on to v principu je stejný. Takže tohle je stán, který šel i z poštovny ze všem snad na 80 dolarů, což je teda super. Já už jsem se na to díval, na zpracování, vypadá to dobře. Teď to tady jako postavíme, pak to vezmeme letos do Bulharska. Pojedeme tam vlastně s našimi příbuznými. Budeme tam synovce, sestru a bratra Lenky, aby si taky jako zkoušeli hory. Pak je to třeba chytné a se synovcem třeba jednou pojedeme na zpátek na PCT. Takže postavíme. No, uvidíme. Tady první věc asi ten sucháč se bude chytat na sítky, takže to asi ne, nechytá, ale asi myslím, že pozor na to stejně. Tady musím Leničko podívat, kde ta je, dobré. Vypadá, že to je i, podlepený. Ne, že vypadá, ale to je podlepený. Měl by to být silnylon. Normálně se ten silnylon jenom přetírá, takže tady je to i podlepený. Pěkný. Jsem dál. Tady je očko. Víš to? Takže to se dá na takhle. Když by to bylo třeba někde na skále nebo něco, ať to neklouže. A nebo se dá do toho. Dobrý, taky. Trošku nějaký detail. Takže jinak to vypadá zatím dobře. Samozřejmě pak jde o toto vyzkoušet ve větru, jak jsou vlastně pevný ty materiály a taky dešti. Nicméně jako první dojem teda jako dobrý. Takže to je zajímavé. Tady je očko, má se do očka, kolik? 45 stupňů. Utahování má takovýhle, co je na to? Pojď. To jsou všechno prostě standardní dobrý prvky, takže to je dobře. Zatím to vypadá dobře teda, ještě tak koukám sám. Kolíky jsou jenom obyčejný vlastně hliníkový kolíky. Není to špatný úplně. Vytáhneme zadeři. Má to i vlastně body navíc tady, s tím, že skládáme dovnitř, ale tady o tom vím, že vlastně oni tohleto prošli dovnitř, takže tohleto bude chtít ještě vlastně vzít silikon, anebo podleby ze spoda, třeba kybenou páskou, ale já to nejdřív zkusím silným lojem.
Takže vlastně detaily. Tady vlastně jsou zesílený místa, posílený, dobrý. Takže to vypadá vevnitř. Míčka, takhle. No to vypadá opravdu solidně. Jo? Jo. To hřeš to? Jo, tady. Pozor, Aničko, pozor. Tady jsou ještě... Tyhle ty gumičky se mají dávat na ten kolík. Já si myslím, že je to možná zbytečný, že by mu stačilo to přichytit tady k tomu. Jenom to uděláme, že to bude uchycený tady na to místo. Protože to je úplně zbytečný. Bude to akorát mokrý, další věc mokrá. Jo, další věc mokrá. A to tady teda propojíme odsud sem. Tím tam je trošku jiný materiál. Je to teda tam pro jednoho, ale docela velkorysej, ne? Jakoby na velkorysej. No tak jako pro jednoho. Neřekla bych, že to je velkorysej. Ale neřekla bych, že velkorysej pro jednoho. Když si tam dáš baťoh dovnitř, ukáž. Tady jsi ještě velký klub, tak... No a zkus tam, jako, jak se lehni, sunej si boty. A... No já si myslím, že ukáž? No jako akorát. No dobrý, ne? No pro jednoho úplně super. Hmm. Tak je to ještě. Lepší než ta rakev, co pak je to. No, tady se to teda musí, tady to vidět, tady se to musí teda, tady se to právě musí podlepit. A výhodou je, že to není žádná rakev. A není to žádná rakev, jak říká Anička. No super. Stane, já nevím, za 2000. To je úplně perfektní, to nemůže vůbec nic překonat v tomhletom duchu. Jo, váha je 750 gramů bez kolíků. Je to dvouplášťový stán. Myslím si, že kdyby se někde něco zničilo, tak díky té ceně to není vlastně nějaký problém. A co jsem se teda díval, tak to opravdu vypadá dobře. Vypadá to bytelně. Vidíme, jaká bude nepromokavost, ale vlastně zevnitř je to takový silikonizovaný, je to opravdu jako trošku jakoby pogumovaný, není to guma, ale jako ten silikon. A když zatřes tím Joničko nějak, kvůli, že fouká vítr. No, tak. Za co medině? Ukáž, čečka to dotáhneme. Dotáhni to tamhle ještě vzadu. Ale ten kolík teda špatně, ten zadní. Zkus to různě utáhnout. To se nenapíná. Jo, ukáž. V pohodě. Tak jo. Tady to teda zasloužil, aby to bylo trošku tuší, protože se samo otevřelo.
Co to kouže? No, tyjo. Takže pod nohy Janíčko tady takhle, tady je dost místa. Takže když tady je spacák, tak i kdyby, tak se stejně nedotkne, tady je hromada místa. Takový to ne, že máte prostě spacák a pak se dotýkáte plachty, takže to je dobrý. A tady taky, takže jo. Za 2000 stán. To zpracování můžu říct, že vypadá jako lepší než je od Zipeku, protože tam to bylo všechno křivý. Vidím, jaký jsou ty materiály, ale je na první dobrou vypadá dobře. Takže zatím OK. Tak ještě je velká předsínka. To je takových 40-50 cm. Pro představu bota. No, takže super. Jsme tady ve vytrávání nahoře. Pak je tu ještě takové uchyt třeba na čelovku, abyste se mohli posvítit. Na nohy. No, tady je vlastně kapsa jedna. Takže opravdu prostorný stan za 2000, takže jestli vydrží, tak to je opravdu kup. Takhle vlastně vypadá stan, když se zabodí do balíčku. Takhle kupá linička. Takže super. Takhle je stan. Uvidíme.